Ahoj, já jsem Dan a v tomhle videu vás seznámím s tím, jak pracovat na řezacím plotru u nás ve Fablabu. Nejdřív si řekněme něco o pravidlech. Pokud pracujeme se strojem, tak je potřeba u něj být a neodcházet. Může se stát třeba to, že vám folie sjede z koleček, anebo se poškodí nůž. Pokud něco takového uvidíte, tak stroj i hned vypněte a pokud se poškodil, nebo se vám zdá poškozený, tak to nahlaste někomu skor. Hlavu vám neutrhneme, ale je důležité, aby byl stroj pro všechny v pořádku. Na plotru řežíme pouze z dvouvrstvých folií. Je zakázáno řezat z jednovrstvých materiálů. U dvouvrstvých folií je potřeba prořezat pouze vrchní vrstvu a proto je potřeba si pečlivě nastavit přítlačnou sílu. Plotr má ostrý nožík a pokud se hýbe, tak si dávejte pozor, abyste do jeho blízkosti nedali ruce nebo se vám tam třeba nepřimotali vlasy. Materiál do plotru si můžete nosit vlastní, anebo si ho zakoupit u nás v e-shopu. Kupuje se dopředu a říznout si ho můžete vedle plotru na podložce pomocí nožíku. Stejně jako řezací plotr, ani termolis byste neměli nechávat bez dozoru. Je horký a kdokoliv jde kolem by se o něj mohl spálit. Když skončíme práci na plotru, vždy po sobě uklidíme. Menší kousky můžeme hodit do koše vedle plotru, a větší, třeba než 10x10 cm, můžete odložit pro další použití, třeba do přihrádek na parapetu. Tak si pojďme ukázat, jak pracovat se strojem. Plotr funguje tak, že vyřezává pomocí malého nožíku grafiku do dvouvrstvé folie. Nejdřív si tedy musíme vytvořit grafiku, a to úplně nejlíp v programech, jako je třeba Inkscape, Corel nebo Adobe Illustrator, které tvoří vektorové křivky. Pokud ale tvoříte rastrovou grafiku, třeba v Canvě, jako to tady jde, je práce s tímto typem dat trošku složitější a výsledek může být o něco méně kvalitní. Dál potřebujeme zvolit správný typ folie. Ty můžou být buď to nažehlovací nebo nalepovací. Nažehlovací folii zvolíme v případě, že chceme vytvořit potisk třeba na tričko, tašku, prostě obecně na látku, a nalepovací folii vybereme zase tehdy, když budeme chtít udělat třeba logo na dveře nebo polep na auto. Folii potom vložíme správnou stranou do plotru a na počítači zadáme do ovládacího programu CAD Studio grafiku, kterou chceme vyřezat a zadáme tisk. Potom stačí z folie odloupat to, co chceme, aby zůstalo a můžeme nalepovat nebo nažehlovat. Pojďme si teď ukázat, jak udělat každý z kroků konkrétně. Nejdřív si připravíme vektorovou grafiku. Existují tři způsoby, jak to udělat. Pro jednoduché tvary a texty můžeme využít přímo prostředí ovládacího programu stroje s názvem CAD Studio. Stačí jen kliknout na levé straně na tvar nebo text a vytvořit, co potřebujeme. Další způsob je, když už máme vytvořenou vektorovou grafiku, pokud máme data otevřená v Inkscapeu nebo Illustratoru, tak klikneme v záložce Extensions, Roland CAD Studio a pošleme data přímo do CAD Studia. Pokud vše v CAD Studiu vypadá dobře, máme data připravená. Pokud si grafiku připravujete doma nebo v jiném vektorovém grafickém programu, tak je potřeba všechny objekty a texty, které máte třeba fontem, který jste si stáhli, převést na křivky tak, aby vám to po otevření tady u počítače, u plotru, vypadalo přesně tak, jak má. Poslední způsob je, když máme tvar nebo text v rastrovém formátu. Třeba z programu, jako je Canva, nebo obrázek stažený například z Google. Nejdřív si obrázek stáhneme k nám do počítače, a potom ho otevřeme v programu CAD Studio. Problém je, že obrázek není vektorový a kdybychom chtěli plotr spustit, nic by se nestalo. Proto musíme kliknout na obrázek pravým tlačítkem, kliknout na možnost Image Outline, která nám z našeho obrázku vytvoří čistě černobílý, kdy pomocí posuvníku Alignment Image Density si volíme, jak moc světlou barvu ještě chceme přebarvit na černo. Potom
kliknutím na tlačítko Extract Contour Line vytvoříme na rozhraní černé a bílé barvy obvodovou linku neboli kontúru. Pokud se nám to nelíbí, je možné posuvníkem ještě pohnout tam a zpátky, kliknout znovu, dokud se nám to nezdá ideální. Potom klikneme na tlačítko OK. Když už máme nachystanou grafiku, tak si můžeme jít nachystat stroj. Nejdříve se přihlásíme kartou na FabMena a zapneme plotter. Potom vložíme folii ze zadu do plotru. Folii potom vepředu vysuneme tak, aby nám zakryla senzor. Aby se nám folie během řezání dobře posouvala, je potřeba jej uchytit po stranách pomocí koleček. Kolečka musíte dát vždycky tak, aby byla obě pod bílými pruhy. Jinak vám to nebude fungovat. Když máte nastaveno, tak pomocí páky na levé straně folii zajistíte. Plotter nám nabízí několik možností zaměření folie a tyto rozměry nám následně ukáže v počítači. Mezi těmito možnostmi zaměření můžu volit pomocí šipek nahoru a dolů. Možnost Roll nám změří pouze šíři folie, možnost Edge nám změří šíři a zároveň najede na začátek a možnost Piece nám změří šířku a délku. Pro uříznutý kus folie zvolím možnost zaměření Piece a potvrdím tlačítkem Enter. Po zaměření je potřeba ještě nastavit přítlačnou sílu nožíku. Do ní se dostanu zmáčknutím tlačítka Force a vidím ji zde v jednotkách GF. Ta se pro folie, které máme ve FabLabu, pohybuje v závislosti na tom, jak nový nebo otupený tam nožík aktuálně je. Po zvolení nějaké hodnoty je potřeba provést test. Ten provedu podržením tlačítka Test. Po vyřezání testu si ho půjdeme zkusit vyloupat. Cílem je zjistit, zda je přítlačná síla ideální a je prořezaná celá první vrstva a zároveň netknutá spodní vrstva, nebo je potřeba síla přidat či ubrat. Začneme loupat zvenku. Odloupneme nejprve kolečko a sledujeme, jestli jde odloupnout celé. Pokud jde, znamená to, že síla je dostatečně velká, aby prořízla vrchní folii. Následně na to odloupneme vnitřní čtvereček, sledujeme zároveň, jestli nám to nestrhává i křížek. A zároveň se podíváme, jestli obrys čtverečku není prořezaný skrz. Pokud bude, sílu ubereme. Pokud by vám to se čtverečkem strhávalo i křížek, je nutné sílu ještě aspoň o 10 přidat. Abychom si naší grafiku nevyřezali omylem přes požadované testy, je dobré si posunout počátek folie a zkrátit si ji o tu část, kde jsme ty testy vyřezali. To udělám tak, že si nožíkem pomocí šipek na ovládacím panelu dojedu za testy a ideálně i co nejvíce doleva, abych si neskrátil i šířku folie a podržím tlačítko Origin, dokud se mi na displeji neobjeví Origin Set. Když už máme nachystaný stroj se zaměřeným materiálem, můžeme si jeho velikost nechat propsat do CAD Studia, abychom věděli, s jakým rozměrem můžeme pracovat. Klikneme vlevo na File, najdeme na Cutting Setup, u Media Size, což je velikost materiálu, klikneme na Change a Get from Machine získáme hodnoty ze stroje. Klikneme na OK a OK a tím se nám načetla velikost našeho materiálu. V případě, že chceme změnit velikost grafiky, klikneme nahoře na Properties, vpravo v Size and Shape nejdřív zaklikneme Keep Aspect, abychom si zachovali poměr stran
a potom změníme požadovanou hodnotu. Napolohovat grafiku můžeme na materiál buďto ručně, anebo pomocí tlačítka Move ji přesuneme přímo doleva na začátek folie. Když máme vše připraveno, můžeme ji řezat. To uděláme tak, že klikneme nahoře na Cutting, kde vidíme naši grafiku. Klikneme na OK a tím se spustí řezání. V případě, že pracujete s nažihlovací folií, je grafiku potřeba horizontálně převrátit, takzvaně ozrcadlit. To provedete tak, že si zakliknete svoji grafiku, rozkliknete kartu Objekt a zvolíte možnost Mirror. Dál už je postup řezání stejný. Když máme vyřezáno, tak nás čeká vyloupávání. Cílem je, aby jsme odstranili přebytky a na podkladu nám zůstalo jenom to, co chceme buď to jako nálepku, anebo jako potisk. Doporučuji začít nejdřív změšku. A pak se pustit do vyloupávání vnitřních částí. Pro nálepky najdete za plotrem volně dostupnou přenosovou folii. Ta slouží k tomu, aby jsme si mohli celou nálepku v kuse přenést tam, kam potřebujeme. Přenosovou folii si rozbalíte, nalepíte na ní svoji nálepku, pořádně přitlačíte, obstřihnete a máte hotovo. V případě, že pak budete chtít nálepku někam přilepit, tak stačí pořádně pomačkat a přenosovou folii sundáte i s vaší nálepkou a přenesete tam, kam potřebujete. Před spuštěním termolisu se ujistěte, že je otevřený, přihlašte se na FabMena a tím se vám termolis zapne a začne se automaticky zahřívat na 150 stupňů teplotu. Uvidíte vzadu na displeji na termolisu. Je zároveň nastavený časovač na 15 sekund, který při zaklapnutí začne odpočítávat a po vypršení času na vás termolis zapípá, abyste ho mohli otevřít. Před nažihlováním doporučuji si látku nejdřív na chvilku vyžhalit v termolisu a následně si na ní budeme chtít umístit grafiku. To prosím dělejte mimo termolis, ať si nespálíte ruce. Zkontrolujte si svou nažehlovačku, jestli na ní nejsou zbytky z vypichování. Podkladová strana mírně lepí, když si položíte grafiku na látku, tak vám tam zůstane a společně dáme do termolisu. Ten zavřeme, začne se nám odpočítávat čas a po 15 sekundách můžeme otevřít. Otevřeme termolis a podíváme se, jestli je naše grafika správně nažehlená. To zkontrolujeme tak, že přizdvihneme podkladový papír a podíváme se, jestli nažehlovací folie aspoň jemně kopíruje texturu látky pod ní. Potom můžeme sundat celý podklad, v případě nedostatečného nažehlení můžeme nažehlit znovu. V případě opakovaného zažehlování platí to, že by nikdy samotná nažehlovací folie, i když třeba byla už nějaká původní na vaší mikině nebo tričku, nesmí přijít do kontaktu s ocelovým plátem termolisu. Vždy mezi ní musí být buď to podklad, anebo například pečící papír. Díky, že jste se podívali na tohle video a ahoj ve FabLabu.